vás u dalšího videa a dnes tu máme video, jak řídím auto a můžeme jít zrovna na to, takže si sešlápneme spojku jako vždy, zařadíme tam jednotku, přidáme trošku plynku a můžeme se rozjet. A jedeme. Tak jo, už jedeme a je to super. Za chvilku se zařadíme na dvojku, ale musíme užívat ten krásný vzduch motoru, jak nám fláká do obličeje. Tak, někde tam nejde, krása. Tak, tady se jedeme. Tak a zařadíme na dvojku. O, jako to přeskočilo, ale to nevadí. Tak, takhle se tady zatočíme. Můžete, táta je za kameru, takže... Ahoj! Můžeš natočit cestu klidně, jestli chceš. A je to super. A... Tak, krása. Moje manévry ten Mercedes jakože nezvládá. Krása. Tak, malinku zatočíme. Tak, a to je asi vše, co jsem chtěl ukázat. A čus.